Vážení fanoušci, nic váženějšího být nemůže než vy, naši fanoušci. Vy jste vlastně duší, srdcem naší činnosti a pro vás to vlastně všechno děláme. A my jsme vydali desku Kaťata, která je velmi populární a velmi taky kontroverzní. A my ji pokřtíme 30. září a my vás na ten křest srdečně zveme. Ten křest bude v Akropoli, to je v Praze na Žižkově klub, bude to někdy večer, nevím přesně, ale když tam budete v 7, ono se nic nestane, dáte si tam pivečko a pokecáte s kamarádama. No a budeme tam mít vyzdobený scénu, budou tam Kaťata různý. Pokud budete chtít, aby vaše Kaťata si zahráli jako scéna na našem koncertě, vemte je, ale nějaký bizarní, nějaký malý, velký, obrovský, děrovací, jak budete chtít. A Štefličková přijde pro ty, který mají rádi, který naši misku z roku 2018 obdivují, tak tam ji uvidí v plný kráse. Ona je teda veliká, jo? Já tam budu jak trpaslík, ale budíš. Přátelé, srdečně vás veme, těšíme se na vás, určitě přijďte.